Polní nemocnice v centru Olomouce? I to je možné. Workshop na téma první pomoc si v rámci projektu Dětská univerzita připravila Lékařská fakulta. Dětská univerzita podle mého názoru určitě k Lékařské fakultě naší univerzity Palackého v Olomouci bezesporu patří a myslím si, že ty děti zaujímá, že je to baví. Hlavním záměrem bylo ukázat dětem, že medicína může fungovat i v polních podmínkách. Kromě dobrovolníků z řad studentů i zaměstnanců Lékařské fakulty se na organizaci podílela i Armáda České republiky. V průběhu workshopu měly děti příležitost si vyzkoušet, jak poskytnout první pomoc svému kamarádovi, ať už si například zlomí nohu, uštkne jej had nebo se pořeže. Filmová maskerka dětem vytvořila nejrůznější zranění. Pro studentskou televizi Kristýna Pavlačková a Aneta Klusáková.